Ti říkám, že se zapíná sama. Není možné, si zase vymýšlíš. A víš co? Tak si tady k tomu sedni a koukni se, jak se určitě zapne. Víš co? Počkám si tady, až se mi zapne. Sednu si a počkám si. Tak jo. A ty si vem ten ovladač, ať mi pak neříká, že jsem si to zapl sám. No to si teda vezmu. To si teda vem. No, jede! Jede, já to říkal. Eliško, kde jsi? To musíš vidět. Jede, Eliško.